先生に二度も親友を殺させない。賢弱は僕が殺す。 Finálně je to tady. Vyšel preview trailer na epizodu 12 Jujutsu Kaisen sezóny 3. Sezóna 3 má být rozdělená na 2 party. Epizodu 12 končí první part a tahle epizoda má být 27-minutový speciál a proto bych si chtěl rozebrat její trailer. Samozřejmě trailer naleznete na kanálu Crunchyroll. Ještě mě sem nechte vložit rychlej spoiler warning, protože budu používat obrázky z mangy a narážet na ní. A my jdem na to. V této epizodě nám Yuta ukáže, že není takový frát, jak všichni říkají. Není žádná bam, není žádný spawn camper v keři. A někteří lidi stále nepochopili, že Rika je součástí Yutovy techniky. Je to jeho vlastní Shikigami, který mu umožňuje kopírovat techniky. Ale dost bylo japování. Jdeme na to. Trailer začíná s shotem na Gojoa a Getova. Ano, to je Geto, není to Kenjaku, nemá zašitou hlavu. Mezitím Yuta mluví o tom, jak nenechá Gojoa zabít podruhé svého nejlepšího kamaráda. Protože ano, Gojo poprvé zabil Getova a teď je v jeho těle Kenjaku. Poté vidíme Truth Laquadala. A reálně tento týpek dostal slimnuto od Yuty ještě v minulý epizodě. Dále následuje shot na Kuroroshiho, Ryu Ishigoriho a Takako Uro. Kuroroshi je speciální prokletý duch vypuštěný Kenjakuem. A Ryu s Uro jsou reinkarnování zaklínači z minulosti. V další scéně vidíme Ryovou techniku Granite Blast a následuje hand-to-hand combat mezi Yutou a Ryuem. Dále Uro útočí na Yutu, protože šikana Yuty musí být a vidíme její prokletou techniku, která jí umožňuje manipulovat s nebem. A do třetice všeho dobrého vidíme, jak Yuta bojuje s Kuroroshim. Dostáváme záběr na plný 3-way fight mezi Uro, Ryu a Yutou, záběr na Riku po boku Yuty a přichází shot na anime adaptaci této známé stránky. Záběr na Riku a všechny 3 zaklínače připravující se na známý 3-way domain. Tohle je ten důvod, proč se všichni těší na epizodu 12. A s tímhle už nás bývá poslední scéna z traileru. Je to další známý moment, kdy Yuta s Rikou se chystají vystřelit Love Beam. A touto scénou nám trailer končí. Doufám, že nejsem jediný, co se podle toho traileru na tu epizodu těší a už se budu muset s váma rozloučit. Děkuji moc za sledování, doufám, že se vám rozbor líbil, nebojte se mi říct, co bych mohl zlepšit a děkuji moc za sledování. Čau, čau.